Přátelé, kamarádi, dobrý večer, dobrý den, dobrou noc, ahoj, nazdar. Vítám vás u dalšího žvanění z bazoše trochu, ale dneska budeme velmi konkrétní, budeme se bavit o jednom jediném konkrétním vozidle, a to je moje GMC Savana 1500 z roku 99, respektive 2000. To v dalších dílech této série se to pokusíme rozkrýt. Ale dneska chci použít tento formát, abych vám zaprvé řekl, jak jsem si to koupil, co to stálo, na to už jste se jako poměrně často ptali. A zkusíme se podívat taky, co to teda vlastně je, a podíváme se po světě, kolik to dneska stojí a jestli jsem to tehdy koupil chytře, anebo ne. Na začátek vysvětlivka, mám tady hrneček s logem Vodafone. A to proto, že jsem v minulosti mnohokrát skuhral na to, že tady mám dost mizerný internet, že jsem čerstvě přešel k Vodafonu a že mě to dost hněvá. Ono mě to fakticky hněvá stále, ale měl jsem návštěvu, ano, skutečně ten merch vodafoniácký, já jsem si nekoupil, já jsem ho dostal. Měl jsem tady v tom mém mikrosvětě plném starého nepořádku, měl jsem tady návštěvu. Zatím to necháme takhle obestranou tajemstvím, protože ono se něco děje a uvidíme, jestli se to doděje. A dneska teda místo toho, abych skuhral, když mi bude zlobit internet, tak budu se napájet z tady toho hrnečku. Nechám to tady prozatím bez komentáře. A mimochodem teda do sebe leju poslední dobu poměrně často tohle. Není to sponzorované partnerství, ale baví mě to. Hodně kofeinů, málo kalorií a tak, prostě cukr žádnej a tyhle tohle mě baví. A to tady už mám dneska. Dneska je tady třetí, tohle je poslední, čtvrtá, takže podle toho, jak moc bude dneska zlobit internet, tak já možná umřu na infarkt ještě dneska a možná ještě při tomhle natáčení. Tak se pohodlně posaďte a jdem na to. Úplně z kraje si projdem, já nevím, jak vy to vidíte, vy to možná uvidíte víc, když já budu takhle scrollovat. Takhle, tady mám na uložený screenshoty 1.6.21, to je, snad vidíte, že jsem si to ukládal, a je to moje album na Rajčeti, kde jsem si uložil velkou část materiálu z příchodu tohohle podivného vozidla. Takže tady vidíte fotografie, na které já jsem to v té... Posuneš se? Neposuneš se? Dobře, to bude takhle. Tohle jsou fotografie, na které já jsem to v té aukci, přátelé, kamarádi, kupoval. Respektive tohle jediné jsem o tom autě viděl. Zvenku auto vlastně furt vypadá stejně. Ostatně dají... Nejde to pozornout, blé. Ňoch. Tak. To ostatně napoví ty předchozí dvě videa a brzo vyjde další z toho před třema rokama, kdy jsem se tomu vozu začínal věnovat. Tady vidíte 180, 970, což jsou ale míle, mimochodem, přestože tady teda pohled do kokpitu, do interiéru, žádná hruza, řeknete si, souhlasím. Tady je super vtipná fotka, screenshot, který já jsem pak vyčuchal zpětně. A tohle je screenshot z jiného aukčního domu, než já jsem tu Savanu vydražil, kde tehdy skončila za 6211 euro tehdejších, před třemi lety, před inflací, jakou jsme tu měli. A fun fact, já jsem to koupil za míň na jiným aukčním portále pár dní pozdějic. Haha. Mimochodem, nebo jakoby po naučení z toho, ono v tom Belgicku aukce jedou úplně jiný tempa než tady a běžně si ty subjekty mezi sebou tu nabídku jako různě šmelej. Což mnohdy ústí ve velmi zajímavé situace. Takže pokud byste chtěli s tama jakoby dražit, tak na různých portálech je to možno. Já vám dneska tady odtajňuji jeden, o tom si povídat ale nebudeme, naznačím vám ten druhý, kde já jsem zvítězil. A škrabe mě ruka. Tady komáři, zdá se, a já jsem, mám sladkou krev, že? Logicky. Tak jsem byl pokousaný a teď se budu škrabat. Takhle to nicméně vypadalo, čudlik, power button, rádia, nepřítomen byl již tehdy. Cup holdery, amerikové, takže cup holdery všude. Tady nějaký čudliky na stropě, protože, jo, shifter, to je vtipný, k tomu se dostaneme. Tady je tempomat, patrný. A tady je patrné, že toho trochu chybělo,
to jsou dveře šoféra. No, tady na to nás nezajímá. A tady ta varianta interiéru už dává tušit, a to vykobercování tady a ta stropnice předtím a ten pohled do motorového prostoru na rozklublej filterbox, protože ten plyn nejspíš úplně nefunguje, protože ten filterbox se rozletěl. Tahle ta fotka napoví dvě věci. Za prvé, smrdí to už z fotky, ten interiér. Za druhý, chybí tam jedna sedačka, za třetí, je to takzvaný conversion van. Ono totiž, a k tomu se dostanem, tyhle ty škatule, tady je to krásně vidět, tyhle ty škatule se produkovaly i jako škatule, já jsem to v nějakým předchozím videu, já jsem totiž tady měl boudu, měl jsem tady cargo, nevím, jestli to byl Express nebo Savana, to je jedno, měl jsem tady cargo, tu sítra, tak se to produkovalo jako skříně a takzvaný conversion vany byly třetím subjektem, v mém případě subjektem, který se jmenuje Explorer, nebo jmenoval, jo, tohle mě chybělo, to bylo zábava zohánět. Když se jmenoval Explorer, tak byl skonvertovaný na víru v cestování. Takový prostě multivan všude kůže, všude koberce. Já jsem si tehdy říkal, že to je super nápad takovýho to chtít, tak jsem ho na, tady vidíte Hammertime, na belgickém Hammertimeu, tak jsem ho začal dražit. Tady vtipně mileage, 180 000 km. Tady píšou first registration, 7. měsíc 2000. Kubatura 5.7, je tady vinko, kuš zpátky. Ale tak. Tady vinko můžete probádat, můžete zjistit, že to má 183 kW, nebo mělo atmosférických v roce 0, když se to registrovalo do provozu. Fuel píšou benzín a v závorce but double check pictures. Protože plyn, že jo, samozřejmě. Transmission, řazení, velmi vtipně, look at the picture, vykřičníkem, prostě, my nevíme, co tam máme napsat, ale podívej se na fotky, z toho pochopíš, Belgičani. Jeden klíč k tomu, ve skutečnosti byly dva, nějaký doklady a damage, poškození, tady dole, licht grükucha, cosi, nějaký lehký poťubaniny, zaj foto, look the pictures, takže prostě, dívej se na fotky a uvidíš. No, a tohle je z 1.6.21, kdy to vozidlo ještě nebylo moje. A tohle už je z 2.6.21, kdy už moje bylo. Jak jsem to naznačoval, tak já jsem klikal. Vyklikal jsem to auto, vyhrál jsem ho. Tady vidíte, že jsem ho vyhrál za 4039,10 eura. Včetně, k tomu se dostaneme, z čeho je ta cena složena. A šel jsem spát celkem jako, protože u tohohle aukčního domu tehdy měli průměrní dražitelé velmi vysoké aukční rezervy, takže já jsem nepředpokládal, že mi to skončí, že mi to přiklepnou, protože ta aukce končila slot on approval fakticky, respektive prostě šlo to do rezervy. No a já jsem se ráno probudil a tyš, koukala na mě tahle faktura. To znamená, že někdo, kdo to tehdy tam do té aukce zhrál, tak si řekl, no je to nějak pod rezervu, ale já to pustím, ať to mám z krku. Protože to pár dní předtím, bys ten předchozí screen zkoušel pravda na jiným aukčním domě za 6000 euro se to vydražilo, ale z nějakého důvodu si to nikdo neodebral nebo nezaplatil, těžko říct, a skončilo to a dražil to pak Hammertime. A já jsem to vyklikal já za 4039,10 euro, což tehdejším kurzem, euro bylo myslím 26 korun dokonce, tak moje banka si vzala 7 korun poplatky, tady koukám, a bylo to tehdy 105 448,78 koruny. Což vás slyším zvolat, no to je skvělý, ale je potřeba si říct, že to jsou tehdejší 100 tisíc, tehdejších před 3 lety, a to znamená, že je to před tou inflační superspirálou, kterou jsme tady měli, takže dneska nevím, kolik je ekvivalent, spočítejte to, myslím si, že 140, 150, já bych třeba říkal fakt z legrace jako 150, možná to bude i víc, dnešních peněz by to tehdy stalo, to jakoby, jo, rozumíme si tomu přepočtu. Nicméně v té faktuře byste se dozvěděli, já ji tady možná někde ještě mám, trochu víc, jo, auto samotný stálo, zvětší se to, ukažte, klik, no to je nádhera. Tak, ano, auto samotný stálo 3619, byl můj příhoz, eur, a DPHčko z
spolu s... Respektive jejich fíčko bylo 374 euro, s DPHčkem 72 euro, takže all in je to 4039 eur. Jsem za to tehdy zaplatil. Ano. Respektive zaplatil jsem tyhle peníze za auto někde v Belgicku, respektive tady v Belgicku, jo? Koukejte kde? Nemáte přesnou adresu, ale byly to kousíček od Antwerp. No a bylo to v 6. měsíci 21. roku, v podstatě řekl bych vrcholícím covidu. A tehdy se celý svět, kdo jste to spolu se mnou jako už vytěsnil z hlavy, tak jenom se to sluší připomenout pro tuto historku, protože dneska ten svět funguje naštěstí už dávno jinak, všichni jsme jako dobrý, ale tehdy jste všude chodili s rouškama, to je jedna věc, ale každý stát měl trošku jiná pravidla, každý region a zejména v tom Nizozemí, oni fungují v podstatě jako my tady na kraje, tak de facto každý z kraj olomoucký, homoravský, jo, středočeský, tak tam mají v podstatě každý kraj svoji samosprávu a s tím spojených spoustu legrací. Takže to třeba znamenalo, já jsem si původně totiž říkal, že prostě sednu letadlo, poletím do Belgie, kde mám přátelů, který bych třeba měl moře spat. Zdravíme Ondru se Zdeníčkou, a že je do toho namočím a mě třeba tam jako zavezou, já si to vyzvednu a na místě si vyřídím převozky a pojedu s tím prostě na pankáči domů, protože to mělo být run and drive s validní BE technickou a že to bude super skvělý road tripík. Měl jsem chvilku mrzení jako z absence klimatizace teoreticky o 6. měsíce a tak dál, ale skončilo to jinak, protože já, abych to mohl takhle udělat, tak bych to auto musel vyzvednout z aučního domu, přičemž bych fyzicky dostal papíry a na to jsem měl určený konkrétní den s konkrétním asi 20-minutovým oknem, protože covid, takže jsem prostě by byl v tom logistickém centru vlastně jako sám. A musel bych s ním někam vyjet, což nechte v Belgii auto bez značek jen tak nikde a bylo to jako v takový nešťastný průmyslový zóně, takže nebylo možno. A musel bych přejet asi 38 km, to vycházelo do nějakýho centra, kde by mi ty doklady dali, kde by mi vytvořil převozní značky, jenomže to moje pick-up okno bylo nadefinované na takovou časovou osu, že já bych, i kdybych to auto zahodil za rohem, obrazně řečeno prostě tam někde na tom parkingu, třeba u toho, a sedl do taxíku a švihal prostě pro ty značky, tak oni by mě nestihli vydat. Tohle jsem si všechno vymailoval se všema zúčastněnýma možnýma stranama. A, takže bych tam musel být jako do dalšího dne, což mě by nevadilo, jenom to auto by prostě stálo někde bez značek. Což je blbý. A nechtěl jsem s nima potom s tamnějšíma četníkama to řešit, takže jsem si potom trapně koupil přepravu. Vez to kluči, na který natáháme CZSK a funguje jako Míra Dýna. Zdravím vás. Tak se jmenuje jeho facebookový profil. Tam mě paleček nahoru. Celý to dopadlo přesně tak, jak jsme si řekli. Tady vidíte odkud kam. Jo, prostě 2000 km. 1000 km, 1080 km. Ode mě, od Brna. Ano, z Brna, z nějakého důvodu, to tady mám z Brna. No nicméně, a to je všechno, co bych vám teďka řekl z té nákupní logiky. A pojďme se podívat na to, tady se skoro napiju. Dobře, napil jsem se málo a to je dobře, protože to je vlastně rychlý. Pojďme se podívat na to, pojďme si říct, co tohle vlastně je, co jsem to koupil. K tomu skvělá věc, Wikipedia uchvatná, která totiž říká, že General Motors, koncern Chevrolet, já tomu teď říkám, ale on je to koncern GM, General Motors, tak tyhle ty věci, Chevrolet Express, anebo sestřičku od značky GMC, která se jmenuje, ten model se jmenuje Savana, což je náš případ, tak produkuje od roku 96. S tím, že vyrobili celkem 2,5 milionu kusů, víc než 2,5 milionu kusů, a ono se to produkuje do dneška mimochodem, od roku 96, přičemž někdy v roce 2003 přišel takovej drobný facelift a takhle vypadající auta od roku 03 až do roku 25 jsou furt jako padají z pásu. S jinýma motorama, ale padají. Tak, jedna z nejdýl produkovaných designů v americké automobilové historii, no, podobně jako Ramban nebo Wagoneer. Tak, od roku 95 to vyráběli v Missouri. A
To je tak všechno, co by nás mělo zajímat. Tady jsou designy, respektive takhle ta věc vypadala od roku 96 do roku 2002 v cargo verzi třeba. Cargo based. A tady vidíte nízkookonový výbava asi LS, kompozitový headlampy. Tady je 3,5, ono 1500, 2500 a 3500 označují tonáže. Půl tuna, tři čtvrtě tuna, tuna. Doložnost. A moje auto je 1500, takže má doložnost půl tuny. Tohleto auto, 3500, tak by měla doložnost tunovou. A vidíte, že to je i dlouhý jak písnička. Navazuje to na G20, na Chevy Vany. To jenom pro ilustraci vypadá takhle. Jo, zase se to produkovalo jako Chevy Van nebo GMC Vandura. Zase to byly sestřičky. Což first all new design General Motors full size van, bla bla bla. Tak. Nás ale zajímá, jak vypadá ten facelift, což je tady. Takhle je, tohle je cargo čumáček po faceliftu Chevy Express. Left side passenger doors, ano, tam je různých jako spousta kombinací, kolik počtu dveří a tak. A takhle vypadá Express passenger. Hele, ten čumák mají většinou jakoby civilní verze, ne úplně ty karga. A můžeme si říct, že oni do toho strkali poměrně jako širokou paletu věcí, paletu motorů. A dokonce i paletu převodovek, jo. Na platformě GMT 600, což je to moje auto, jakoby ten starý kukuč. A jestli se nepletu, tak tomu faceliftu říkali GMT 650, to se tady dočtem. Dočtem se to. I... Možná 10? Nevidím to tady rychle v tom textu. Tady je. Current production... GMT 600 časy. Jo, tak... Ba. Je tady toho spousta, toho textu, ale v rychlosti, co je pro nás důležitý? Je pro nás důležitý, že se to produkovalo s různými motory, včetně Detroit Diesel V8, kterýho já se bojím, respektive toho bych nechtěl ani za nic, i když to může být jako super zajímavý. A vidíte 4.3, 5 litr, 5.7, 7.4, to už 7.4, 8.1 big bloky, 5.7, 5.0 a 4.3 jsou small bloky, 5.7, má v americké řeči kubaturu 350 kubických palců. Říkám li to dobře. Tak a ty novější auta, už je tady toho spousta. Potom převodovečky a tam je 4L60E, 4-speed automatik a tak samo i pro 1500. A pro ty velký ta stejný 4L80E, má 4L60E. A ty novější auta už tady už mohly mít 6 kvality, dokonce i 8 kvality, respektive 2.8 Duramax, nebo 4.3 V6, to znamená od 17. roku, od roku 2017. A nebo 6, od roku 24 je 6,6 litrový benzín V8, který má 8 kvalt. Jo, tak to bych jako hrozně potřeboval takový auto, jako si dneska jít koupit. Hustý. Rozměry a tak nechme stranou. Důležitý je, že je to první evoluce, nebo to auto, který já mám, tady ten čumáček, tak je vlastně první evoluce auta, nebo karoserie, která se montuje. Teďka je to podobný jako Transporter T5, 6, 6.1, to je furt jako Ducata, že jo, soudobí například, to je furt jedna ta sama karoserie, která je na trhu prostě 20 let. A jenom se do ní šroubují jiný motory a na ní se šroubují jiný světla vlastně. Mezi mým autem, respektive autem GMT 600 a GMT 610, což 610 je ještě jednou, to jsou tady tyhle ty. Jo, ty facelifty od roku 03 až do dneška, takhle vypadající auta. Tak tam je těch rozdílů jako samozřejmě trochu víc, než jenom jako ten čumák a prostě a tak, ale ta kostra toho vozu je... Ta karoserie, vlastně ten layout, ten rám, rozložení drivetrainu, všecko je to úplně stejný.
Jenom to prostě může mít 6-6 s 8 koltem a to bych jako hrozně potřeboval. No nicméně, víme, že já jsem to tehdy koupil za v dnešních penězích, fakt si to zjednoduším říkáme 150 tisíc, plus doprava, přihlášení a servis. To je zatím velká neznámá, to jsem vám pořádně v těchto videích zatím ještě neřekl a až vám to všechno řeknu, tak budete trošku smutný, stejně jako já jsem byl tehdy, protože to bylo moje poprvé v tomto světě s touhletou matikou. Registrace hrozný v součtu desítky tisíc, provozní servis, no fujky, fujky, fujky. Nicméně, pojďme se podívat, co ty auta stojí dneska, v roce 24. Jsme na začátku 8. měsíce 24. roku, kdybyste si to chtěli koupit, taky. Podíváme se na Bazoš, tím začnem. A rovnou si ukážem auto, který je výrazně dražší, ale výrazně možná, nevím, osobně jsem neviděl, ale výrazně možná víc boží. Hlavně ze dvou důvodů. Za prvý, je to teda podle všeho velmi málo jetý, 111 000 km. Je v tom 5.3 Vortec, jasně, ale a je to Flexifuel, super, ale hlavně je to 4x4. Tyhle ty auta se produkovaly skutečně jako čtyřkolky, 4x4, já mám zadokolku teda samozřejmě, nebo samozřejmě mám zadokolku. A chvilku jsem si myslel, že bych ji jako přerobil na 4x4, což jsem pak od toho ustoupil. Ale 4x4, jo, teď je čas se napít, skutečně. Píšte, že mám to pitíčko. Tak 4x4 je samozřejmě super skvělá. Hlavně v tom, a pro mě by byla hlavně v tom, že by dávalo smysl z toho postavit nějaký expediční prase obrovský, nazvedat to a udělat z toho nějakou úplnou hovadinu. 4x4 naštěstí nemám, takže to je jenom vůzovka, jenom super skvělej pracenta cesták. Nicméně, tohle auto, který stojí dneska 890 000 Kč včetně plus DPH dokonce, OK, tak fíha, tak Flexifuel, to u novějších aut je relevantní, protože moje auto má ještě litinový hlavy, takže včetně sedel. Tam jsme dobrý, respektive tam na LPG nemýváme problém, pokud je ten LPG systém dobře seřízený, u těle motoru. Novější auta už mají hlavy hliníkový a pouze Flexifuel, co se dá rozklíčovat zvinka mimochodem, tak má tvrzená sedla ventilu, takže se nepodpalují, nebo ne tak často jako u neflexifuel verze, když by jezdila na plyn. V Americe jste do toho mohli jít i 85 etanol, který už se tady neprodává. V Česku víte, sami se prodával, už to tak není, tohle palivo. Ale my z toho benefitujeme, kdo by jsme takovýhle auto chtěli, tak víme, že ho můžeme s LPGčko a nic zásadního se nepřihodí. Tato mašina už je teda fakt novější, takže má šoupačky, nemá odevírací dveře, ale má šoupačky, odevírací má pouze zadek, jo, takový ty rozevíračky. A je to 4x4 dlouhý rozvor, to vypadá. Nepíše tady to náš, kargo sedačky, to by jako takový ten polocestový passenger car, aha. Jo, jako multisedačková věc. Koberce všude a tak. A tohle je asi nejdražší, co se dá v Česku koupit, za 900 bez daně, hustý. Pak je tady asi stejný prodejce za 700 bez daně, auto z roku 10 s méně kilometrama. Flexifuel tažný, na 3,5 tuny, 4x4. A jaká je to konfigurace? Jo, teď se bych se napil. Brzo to budu mít pitý, dobře. To vypadá jako stejný setup. Jo, stejný setup. Foukač ve střeše, dobrý. Takže prostě, jo, tyhle ty peníze to nejspíš teďka v Česku stojí, nebo takhle jsou ty auto minimálně inzerovaný. A to se bavíme u opačném konci nabídky, respektive o autech, které jsou výrazně mladší než to moje, o autech, které jsou výrazně jinak vybavený. Zejména teda, co se týče toho pohonu. Tady je kargo. 13. rok. Flexifuel, taky 4x4. 650 včetně DPH. Dvě ložné plochy k přední řadě sedaček. Cože? Jedna strana celoprosklená, druhá strana poloprosklená. Ukažte. Aha. Jo, takhle. Takže tohle má nějakým kouzlem zapsaných 505 míst asi.
přestože to bylo spíš skříňák a někde to obložil nějakým dřevěným bůhvičím. Trojka ložné plochy k přední řadě sedaček 300, k druhé řadě sedaček, jasně, už tomu rozumím, takhle to myslelo. A tohle vypadá jako sedačky stahoučka, 4 kila. No, asi jo, jakože určitě to nejsou savaňácký sedačky prostě. A vidíte, že to tady někdo, to taky není, to není tovární stav. To někdo tady něco historicky s tím dělal, což není nic proti ničemu, benefit pro vás, máte to prostě pětimístný, nebo máte zapsaný v TP, můžete si s tím asi dělat, co chcete, já bych tam teda vyřezal, nebo nechal vyřezat okna i sem, když už bych to používal jako family driver, ale má to cargo čumáček a výbava, bude stejná jako u cargo, co jsem tady měl, ano, ne, tohle má dokonce CDčko, dobrý, ale to rádio bude, nebo ty repráky budou hrát stejně jako u toho auta, co jsem tady měl, takže ne. A má to towing režim, což moderní auto. Moje auto nemá towing režim. Je to důvod, proč ty převodovky občas hřejí a možná je to důvod, proč hřela moje. A towing režim znamená, že to auto jinak pracuje se zámkem měniče a řadí ve vyšších otáčkách. Takže prostě ta převodovka nedostává takový kous, když řadí. Proto je ta novější auto jakoby i trošku vhodnější na práci v tomhle kontextu. Tady už je za 5 padé. Polius je šňupák. Čudlíkový volant, dívejte se. 6 litr. Namontováno LPG. Rok výroby 11. Stál do sedle suchý garáži. Má na to neuvěřitelných 600 km. Cože? Neuvěřitelných 600 km. Dobře. A má to zvýšenou střechu, to nahoře je laminátová bouda vlastně nad tím. Aha, aha. Tohle to si někdo nechal vyrobit jako na přání. Takový rádio jsem měl, i bez CDčka, prostě jenom FM a zdar. Aha, OK. No, tohle OK, dobrý. To má nějaký tuningový nárazník. Hele, 550 tisíc za auto, který je reálně spíš nový, to mi přijde jako super skvělý deal, pokud bych chtěl ten layout interiéru, OK. Nebo takhle, říkám to po zkušenostech, co mám s tím svým starým autem a s tou matikou okolo. Protože pokud bych takovýhle, pokud bych znovu kupoval vana, tuhle koncepci, respektive od GMK, ne třeba od Fordu nebo tak, tak jako tohle je fair deal za půl míče, nový auto, OK. To by mě asi dávalo smysl. A pak tady máme Chevrolet Express Transcar Chevy One. Přátelé, 280 tisíc korun, to už jsou jakoby extrémně jiný peníze. A tohle auto vypadá... No, vypadá... Dobře, to šlo. Ano, to je conversion. To je podobné řešení vlastně jako to moje vozidlo. Respektive prostě někdo si, tak jak třeba tady v Čechách znáte Tomáše Krse, co dělá obytný auta, tak ve státech je spousta subjektů, který z vanů takovýchhle krabic dělají cestovní. Takže tady vidíte skládací postel vzadu. Tady vidíte jiný dveře, jinak barevný, aha. Má to na sobě body kit. Dobrý, ale tohle myslím, že je... Nejsem si jistý, jestli u těch starších aut tak tohle byla jakoby kargomaska, ale možná to dává smysl, že to prostě stavili z kargo auta a nechali tam tenhle ten šňupec. Jakože rozumíme si, že to prostě přijelo jako skříňový transportér a někdo na to naplácal laminátový body kit, střechu, všechny ty ostatní, jo, pohejbací pelíšek. Conversion, jo, specifický okno vyřezaný. Podobně jako, že na mém autě jsou taky vyřezaný okna, to jste si všimli, a interiér. No jasný. American Dream, respektive americký způsob, jak jakoby... No, to fakt vypil hrozně rychle. Americký způsob, jak vnímat cestování v autě. Dřevo, kůža. No, jo. Jo, rozložení 2 plus 2 plus 3, jo. Všimněte si, že teda chevroletácký volant je výrazně vošklivější než z GMCčka, jo? Protože GMCčko v tom koncernu bylo, jestli to chápu správně, jako oždíbec bejš než Chevrolet. Nicméně, v roce 1998 v Německu prodáno nové, najeto to 314 km, auto jezdí, bla, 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 7 míst sezení, podsvícení se
upravit se doklady DE k přihlášení. To je dneska taky zábavný téma. Já vám naznačím, jak to bylo tehdy u mě v dalších videích. Pak můžeme rozebrat to, jak je to teďko. Takže to je 280, asi nějaký obchodník dovez. 280 včetně jeho marže bez registrace s... Pardon. S rychle jednání sleva. Jo, prká se mi, protože v tomhle jsou bublinky, protože... Jo? Jo? No, tak. A protože tohle je koncept, kde se spíš nestříhá, tak to tak je. Další vozidlo, 4x4 za 600 z Liberce. Měchy na zadní nápravě, tažní 3,5 tuny, LPG přestavba nádrž 40 litrů místo rezervy, to je dobrá velikost. Bez prahových blbin a nárazníků. Mladý auto, na budíku 145 000 mil, to vypadá. Podomluvě možno ze spací ve stavbou. A tohleto auto, ne, tohleto, jo. Tohle byla čtyřkolka? Nebyla, škoda. Ale kdyby to byla čtyřkolka, tak no. Nicméně čtyřkolka za 600, která nevypadá úplně špatně. A někdo z ní měl bydlení hezký, OK. Jo, ale zase novější auto. Starý čumáček. Ne, taky nový čumáček. 2003 6 litr. Prahy KO. Kompletně repasované přední sedačky. No, dobře. A stejně potřebuje karosáře, trakční baterie, nová nádrž pod autem. 400, 369 000. Praha. Ale český, česko registrovaný, dobře. A tohle, z minulých videí jsem říkal, že prostě některý inzeráty mě jako na první pohled není nic. Tak tohle je tenhle, tohle, přesně tohleto auto. To mě prostě na první pohled nechává úplně chladný. 240 tisíc korun, Praha, to už jako na poměry těchto aut, jako je taková ta hladina již od, to je takový to zdarma. 2004, 6 litr bez plynu, koupeno od vojáků, ne, je to 52 tisíc mil, dobře, US title, to auto je přihlásitelný dneska, ale prostě není to za 5 litr. Plno nových věcí, potřeba pár věcí dodělat, doladit a přihlásit. Aha, takže poloprojekt, moc hezký stav, k vidění Praha 4 Bráník. Kožený, kargo sice. A kolik míst? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Takže teďka je to autobus. By byl legislativně, jestli počítám dobře. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Ano. Dvě místa ubrat. Protože jinak z toho papírově neuděláte prostě. A bude to ta dlouhá tím pádem, takže to bude 3,5 tuna, 3500 nový auto. Podle počtu šroubů asi spíš jo. OK. Tohle dostat na B papíry bude taky legrace. Jakoby na do 3,5 tuny auto celkově. A co je? Express 2500, tak sanita nějaká. Ono se to používalo třeba dost ve Švýcarsku. Jako sanitky tyhle auta. A diesel. Na je to ověřitelných 50 000 mil. A někdo si z toho udělal obytňáček. Koukejte se, panečku. Ale diesel. Jo, jenom pro vaši představu, tohle já bych nechtěl, ale chápu to. 160 000 korun. Jo, tohle auto jsem viděl už několikrát se vád na inzerci. Hele, 2004, takže facelift, respektive jo, 610. 5.3 Vortec, nevíme, jestli flexifil, ale to se dá vyčíst zvinka, tuším, je to v nějakým, přímo nějaký znak zvinka. Zapsaný výjimky, kotouče destičky, 5 míst v autě, v TP až 8. Koroze je, ale není to ta na kaši, rám OK, plné kosmetiky, 160 000 korun přihlášený s plynem. Jo, ano, už vím, proč se mi tohle auto hrozně líbilo, protože má na obou stranách hlítačky. Tyhle ty dveře, jo, jsou i na straně řidiče. To mě hrozně mrzí, že nemá moje auto. A myslím si, že tohle je i delší než moje auto, voždíbec. Jo, vypadá to tak. Aha. A kdybych dneska chtěl začínat s projektovým takovým levanem, tak za tyhle peníze je to jako smích úplnej. To jsou sedačky z čeho? Z tranzita? Vypadá to tak. Ale bác tam přepášku a máte prostě... Jo, tady to je ten, myslím, že plechový snad. Jakože tenhle ten zadek, toto, že to není sklo, ale že to je plech. Tady takhle bych udělal přepášku, bác, a tady nákladák. A tady cestovní auto.
dobrý. Jo, kdybych neměl svoji savanu, tak tohle je za mě jako horký kandidát, protože ta cena je jako velmi úsměvná. Pokud to jezdí a nemá to nějaký fatalizér na motoru nebo na převodovce. Cože tohle cenu vlastně by až tak moc nevadilo, protože stejně by vás to čekalo. Ty převodovky jsou běžně repasovatelné, mě to čeká. Matiku si pak řekneme. Bolí to samozřejmě, ale OK, tak zase prostě pár set tisíc kilometrů bude jezdit. A dobrý zvedák, ten bych chtěl. Ten bych chtěl, milý Petře, prodej mi to. Prodej mi zvedák, co? Když se koukáš. Chci zvedák, tenhle. To se mi líbí, to vypadá fakt dobře. OK. No a to je z České bazoše vše. A co se týče třeba Polska, protože tyhle ty auta chcete lovit jako po celé Evropě, tak tady se hodně napiju. Zkusíme znovu, refresh. A? GMC, Savanat, tak. Hou. Zlotůvka je teďka, říkáme, 6 korun asi. 6x4 je 24. 6x6 je kolik? 36? 4 kg celý, na to se podíváme, jestli se nám to odevře na pozadí. A něco za 275x6, nový auto z roku 19, OK. A to na tohle se podíváme taky. Tak. Samozřejmě ano, v Polsku je víc inzertních serverů, máte pravdu, v Česku samozřejmě taky. Ale protože už mám málo pitíčka dneska, tak zůstaneme u té největší klasiky, což je Otomoto. Zkusíme se pojet do Švédska na Bloket a zkusíme Mobil D. Takový ty asi největší evropský ty. Tak, tady máme 63 000 zlatých přihlášených v Polsku, což je dneska vlastně jedno. Respektive to, že je to přihlášený v EU, vám nepřidá žádný marťanky navíc. A vypadá to, že vypiju všechno 5,7, 210 km, opis a bude mi to přeložit, ne? Přeložit do angličtiny, lepší pro mě než polština, jestli to teda přechroupe. Električná postel, rozkladat nás. Není k dispozici. Je v tom plyn, no. Tak já bych se s váma hrozně rád koukal na ty obrázky a povídal si o tom, ale... No. Přátelé, kamarádi. A něco se načítá? Ne, ne, ne. A tohle co? Aha, Ježiš, děsivý kola, podobný okno, jak mám já, zvýšená, já jsem přemýšlel, jsem jednou v Belgii, v jednom na jednom junkyardu jsem měl možnost tu střechu koupit. A já jsem přemýšlel, jestli jako, jak ji dostat domů, jestli jako má pro mě smysl vyřezat tu střechu moji a zvednout si to auto. Pak jsem to zavrhl, přišlo mi to komplikovaný vůbec jako ta logistika a teď si normálně nejsem jistý, jestli bych se k té myšlence nevrátil. Přátelé, kamarádi, omlouvám se, fotky si neukážem, načetlo se nám něco Švédsku, sám nenačetlo nic. A tady jsem dal výrobní signál, abych čím si, jo, no. No, děkuju za pozornost, pro dnešek to pojďme uzavřít, nebo se tady upiju k smrti kofeinových nápojů. Vás poprosím, pokud vás tato téma zajímá, tak mi pište do komentů pod tohle video, co jste našli v světových inzercích. Pište mi, jestli jsem díky tomu koupil dobře nebo špatně tehdy, i se započtením aktuální dnešní hodnoty inflace teda. No a těšte se na videa další, protože si začneme trochu říkat konkrétnější věci, to znamená, jak jsem se tehdy trápil s přihlašováním toho vozu a jak jsem se řezal do rukou, nohou a všude možně při prvotních servisních pracech. Děkuji za pozornost, mějte se skvěle, mějte se rádi, buďte zdraví. A pokud to aspoň trochu jde, tak... No.
Tak mi držte palce, ať máme brzo lepší internet. Čau.